Čus, tady zase Royal. Teďka vám ukážu v tomhle videu, jak pracovat s in-game chatem, to znamená s chatem ve hře. Takže stlačíme vaší klávesu, na kterou máte nastavený Xfire in-game, já mám Ctrl. Tak. Tím se mi tady zobrazí tohleto menu, který se by měl zobrazit i vám, pokud tak uděláte. Tady to je seznam přátel, který jsou právě online. A můžete jim napsat, pokud jsou AFK, tak tam má napsáno AFK away from keyboard. A po případě i co hrajou, tady vidět, že Bullet in Time hraje League of Legends, Mephisto nic a Needle je AFK. Tak, to je první věc, vidíte, kdo je online, kdo co hraje, pokud je AFK, tak dáme F1 a vidíme, že máme pod F1 help, což je vlastně tato obrazovka, kterou vidíte. F1 help, F2 hlavní menu, F3 friendlies, to znamená jako přátelé a chat, F4, F5 to nebudete vůbec potřebovat. A možná časem i zjistíte sami, na co to je, ale nebudete to teď potřebovat. Takže je pro nás nejdůležitější zkusit F3, tím si opět najedeme do přátel a máte dvě možnosti, jak někoho označit, abyste mu mohli napsat. První věc je, že můžete jezdit čipkama a někoho si vybrat entrem. První možnost. Druhá věc, a opět se do toho menu vrátíte po stlačení F3, jo? Třeba vyberu si Mephisto, blbě jsem kliknul, dáte F3, máte zpátky tohleto. Třeba chci napsat tady někomu, jakože mu psát nebudu. A napíšete něco jako, že odešlete, budete tam mít čas, kdy jste to odeslali, budete tam mít, co jste napsali, a až vám odepíšete, tak budete mít to samý, akorát trošku v jiný barvě, abyste rozeznali, co je vaše a co je jeho. Další je věc, že můžete vybírat teda buď pomocí šipek a entru, anebo že napíšete číslo, který má vždycky ten někdo před jménem, který je vždycky jiný, podle toho, v jakém jsou tam pořadí. Napíšete třeba, já nevím, 3 a potvrdíte entrem. A tím se dostáváte k tomu Bullet in Time. Takže čipkou, ono vám to stejně napíše tu 3 samostatně, ale je to rychlejší, než tam projíždět, když máte těch karta třeba v tom 25, to projíždět čipkou, když stačí napsat 24 enter, čau. A nemusím to projíždět od začátku až na konec. Jakože to nejde přeskočit z prvního na poslední. Tak jak to by k chatu asi bylo všechno. V příštím videu vám ukážu, jak nahrávat videa, potom jak screenovat, což není vůbec náročný, a v posledním, jak to je asi nejtěžší ve hře na pochopení, a jak používat online vysílání. A kdyby si mě někdo chtěl přidat na Xfireu, tak jsem tam jako mcbpcz.